never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Ain't nothing but a one-way
let's kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. You will see us howling like wolves in the night, 'cause nothing is stronger than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark, ain't nothing but a one way. Ain't no worries, ain't no worries, don't you worry about a thing, don't you worry. Oh, 'cause as long as we're together, home can be a million different things. I said, hey, breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark, ain't nothing but a one way. Hey, yeah, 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 call it a star, but leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark, ain't nothing but a one way. Stay here, our boots get stuck in the mud. A tohle byl Aurinky narozeninový den. Užila jsi dnešek? Jo. Yeah. Bylo to prýma? Mm. Byli jsme venku, koupili jsme ti kytičku. Dělala jsi dobrotu, spoustu dobrot. Já a to. Jo. Bylo to dobrý? Pití. Pití jsi zdala taky dobrý. Tak se nedloupej v nose. Máš nemalový nechty? Jsi princezna? Byl to fajn den? A dáš mi pusu? Tak jo. A teď už se jde Aurinka hajnout, viď? Koukat na pohádku. Máš tady mini? Já s tebou strávila dnešek, viď? Jo, koko. No, takže to byl náš den. Musím říct, že to bylo dost náročný fyzicky, ale bylo to super a Aurinka si to užila neskutečně. Já jsem taková celá nějaká dojata, musím říct. Takže se pro dnešní video budu loučit. Je to neskutečný, že před 3 rokama se narodila prostě a to tak hrozně rychle uteklo. No nic. Tak jo. Doufám, že se vám video líbilo. I kdyby ne, nevadí. Pro nás je tohle to důležitý spíš tak jako vzpomínkově. A mějte se krásně. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj. Víš, ahoj, Aurinko.